Dobrý den, vážení diváci. I přes vodu byly a jsou tunelovány naše rodinné rozpočty. Po listopadu 89 byla totiž správa vodovodů a kanalizací našich měst a obcí svěřena vesměs zahraničním firmám. Smlouvy byly přitom koncipovány tak, aby ony firmy nezodpovídaly prakticky za nic a pouze vysávaly potenciál našeho vodohospodářského systému. Přitom se ve prospěch nových parazitů prudce zvyšovaly ceny vodného a stočného a získané prostředky se neinvestovaly do našich trubek. Tedy neinvestovaly se do oprav a rozvoje stávající infrastruktury a už vůbec se například neužívaly pro rozšíření sítě v souvislosti s individuálním bydlením. Zahraniční společnosti se jednoduše chovaly jako dobyvatelé. Ovšem pozor, klíče od našeho národního hospodářství jim předali komunální politici na všech možných úrovních. Proti vlastizrádné privatizaci správy vody, praktikám zahraničních koncernů i hlouposti a zjevné zkorumpovanosti politiků přes 20 let bojuje zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě a hrdina našich dnů Radek Novotný. Stálo ho to mnoho sil, času i zapálené auto. Dnes sedí ve studiu a já mu pokládám první, a to bilanční otázku. Vážený Radku, jak je to vlastně s těmi penězi, které unikly do zahraničí? Kolik to je? Umíme to spočítat? O kolik jsme přišli? Ty peníze měly sloužit nám občanům, měly vlastně rekonstruovat, opravovat naše sítě a zmizely pryč. Prosím vás, je to jednoduché. Začátek cen vody na 50. byl nesmysl. Každý věděl, že to dožene Evropskou unii. Rozdíl buď skončí v trubkách, nebo teče ven. Koncerny to pochopili, přišli, udělali všechno pro to, aby to oteklo ven. Tím pádem to, co jste tady řekl, je pravda. Pokud se ptáte na objem, tak my jsme to počítali od roku 2010 do roku 2021. Je to nějakých 25 miliard korun, které se vybralo od lidí a skončili v zahraničí. K tomu musíte ještě vzít po tom, že odtekají další peníze nákladově, a pak podstatná věc, díky tomu, že se to takhle nastavilo, Evropská komise řekla, že toto nebude dotovat, že nebude dotovat zisky koncernů, a zastavili to řadově 30 miliard z Evropské unie, které tady mohly být investovány do vodní infrastruktury a lidi to nemuseli platit ve vodném a stočném. No dobře, ale to všechno budeme muset zaplatit my. To, co se vykradlo z této země, tak budeme muset zase nakonec zaplatit my, protože nechceme přece skončit pokrt ve fekálích a chceme pít čistou vodu. Zaplatíme to třikrát. Poprvé jsme to zaplatili v zisku koncernu, po druhé tím, že jsme přišli o ty dotace, a po třetí teď to budeme muset platit a bude to výrazně dražší. Podívejte se, co dělají veškeré ceny, náklady a tak dále. To znamená, už to mohlo být hotovo, mohlo to být doinvestováno. Tam, kde se to nerozkradlo, tam, kde se to podařilo ubránit, a myslím si, že jsme udělali kus práce, aby se to v řadě regionů podařilo ubránit, to znamená, není to neřešitelné, tak tam se samozřejmě toto už doinvestovalo. Ale třeba Praha, tak ta je v podstatě v pytli, protože už čistinu odpadních vod financuje ze svého a lidi už současně poslali nějakých 8 až 9 miliard do zahraničí. Která společnost vlastně se zasloužila nejvíce o to vytunelování? Která vlastně škodila nejvíc? ODS, ČSSD, KDU, ti jsou na začátku. Protože když se mě na to někdo nedávno ptal, jak je to možné, protože tady byly vlády přece těch a těch, říkám, tak se podívejte na radnice. Velké koalice, bylo úplně jedno, kdo sedí na radnici, na tom byly postavené takto. A vzpomeňte si na opoziční smlouvu roku 2002, nebo jak to bylo, kdy se uzavřel pakt o neútočení. No a když jim někdo chyběl, tak si prostě někoho přivzali. A potom je problém v tom, že ti další, co přišli po nich jako alternativa, a vidíte dnešní aktualitu v rámci toho, co tady přišlo v rámci STANu, tak v podstatě oni to přikryli, nebo nemají na to odvahu, aby to řešili, protože by věděli, že musí vyčistit Augiašův chléb sami ze sebou. Protože spoustu těch lidí, kteří původně v tom působili, byli v ODS, jsou dneska v ČSSD, nebo jsou v nějakých těch menších stranách. Klasický pan Faltýnek, který je bývalý sociální, dneska je ANO. A je jasné, že ANO nebude čistit svého druhého nejvlivnějšího muže. Přesto vlastně tím hlavním nástrojem byla francouzská Veolie. Ta tady napáchala největší škody. A teď jsem si uvědomil, že vlastně, když ohryzali vlastně tu kost ve vodárenství, tak se vrhají do energetiky, teplárenství. Místo, abychom je vyhnali železnou metlou, tak tady dále škodí. Dívejte, já jsem nedávno mi bylo napsáno od Veolie, že na mě podají žalobu a že se mám omlouvat a podobně, a moje odpověď byla, nemám se za co omlouvat, v dané chvíli omlouvat se rozhodně nebudu, pojďme do žalob.
A jestli se někdo bude omlouvat, tak byste to měli vy a měli byste, abyste si zachovali tvář, tak byste se měli omluvit českému národu a odejít. Ten koncern je, prosím vás, taková, já říkám vždycky, to je ta lehká holka na té cestě. Ale ona, vy víte, že vás nemiluje, že chce vaše prachy. A chce na vás vydělat prostě, koncern přišel vydělat. Jestli někdo tvrdí něco jiného, tak je to prostě buď naivka, nebo hlupák. Ale jestli ten politik s tou slečnou jde, nebo nejde, to je na rozhodnutí toho politika a problém je, že u těch politiků, že oni to platí z našich peněz. A to já říkám, že tohleto, od toho ty politiky tady nemáme. To znamená, oni hrají o roli návodce, ty koncerny. Oni si tam na starší firmy, které manipulují s těmi zastupiteli, nebo jim tam předkládají fantastické nabídky, ale souhlasit. Ale vy jste nakonec dosáhl úspěchu, tedy trvalo to více než 20 let a ty úspěchy jsou docela výrazné, alespoň u soudu jste uspěl. Pojďme aspoň rekapitulovat to, co se vám povedlo, protože je třeba, aby lidé viděli, že bojovat se zlem se musí, že ten odpor vůči zlu je nutný a nakonec se může vyplatit. Prosím vás, je to prosté. Je to, vy říkáte, co se podařilo. V roce 2007 se podařila i základní věc, poprvé zastavit to, že někdo převzal vodárnu a už to vypadalo, že to nejde zastavit. A to je vak náchod. Tím, že jsme pomohli tam rozumným politikům místním, kteří se v podstatě postavili za tu vodu a za ty lidi, tak prostě vykládali, slibovali a přijeli na jednání a vyhnali je ven. Tím to skončilo. Pan Čtvrtečka z ODS a podobní spol kolem něho prostě tehdy neuspěli. A v okamžiku, kdy to se prostě prolomilo, jak kdyby na jedné frontě, tak to začalo pak jak domino fungovat po celé republice. Po náchodě to byly Pardubice, pak to přeskočilo dolů na Hodonínsko, Břeclavsko, Kroměřížsko, Přerovsko. A podařilo se v podstatě tím, že jsme tehdy tam dali dostatečné argumenty a ti lidi měli na to ty koule, když to řeknu plně česky. A bacha. To byly starostky malých obcí, které to tehdy dávali dohromady, takže teď se jim omlouvám. A tehdy, když se toto podařilo, tak najednou ti lidi zjistili, že nejsou bezmocní proti té mafii, která je tady prostě se rozjíždí a politickým hrátkám ohledně budeš na kandidáce na číslo 3 a chceš peníze do divadla, tak drž hubu a hlasuj a podobně. To skončilo, protože ti lidi řekli, já nebudu na kandidáce, ale prostě toto tady neprojde, tohleto svinstvo. A tím se podařilo, prosím vás, spustit projekt, který znamená, nebo proces, který znamenal, že se půlka republiky podařilo ubránit. Půlka republiky zůstala v rukou měst a obcí a máme dneska s čím srovnávat. A vidíme, že si tu vodu nejenom, že umíme prodávat sami, ale díky tomu, že zacyklíme peníze od větví, ti lidi můžou platit míň, anebo platí stejně, ale mají obnovené trubky. To je jedna věc. A druhá věc je, když se vám ten parazit už dostane do toho těla, což je jednodušší, když on na vás útočí zvenku a vy ho prostě postříkáte biolitem, když to přeženu. Jo? Ale v okamžiku, kdy se vám dostane do těla, tak vyhnat parazita z těla je samozřejmě horší a těžší. To je jasné a on se brání, protože je mu tam dobře. Ale ono to je jenom tehdy, když ten imunitní systém nefunguje. Imunitní systém jsou v tomto případě soudy, policie a politici. Ano, to je samozřejmě problém, že zároveň jsou nefunkční, ale přesto zafungovaly. I to je občas možné. A tu se dostávám k tomu, na co jste se ptal vy, protože my samozřejmě jdeme od začátku přes ty soudy. Já jsem teda nejdřív šel přes to, že jsem oslovil premiéry a vlády. Když nedělali nic a začali hořet auta a podobně, tak jsem řekl dobře, takže jdeme přes soudy. A když mi prvních 10 let jsem soudy jenom prohrával a platil, a říkal jsem si tak, jako žiju v absurdistánu. Ale pak se objevil první soudce, který prostě zapřemýšlel, jeho argumentace byla prostě věcně správná a od té doby jsme došli 4x k ústavnímu soudu, 4x vyhráli, 4x nejvyššímu soudu, u nejvyššího soudu jsme 5x prohráli a teprve po tom ústavním soudu jsme začali vyhrávat a teď už to jde stejným systémem, samozřejmě i na ty nižší soudy, protože už to konečně pochopili. Co to znamená? Odpovím ještě, pardon. Znamená to, že pokud se podaří průlomové rozhodnutí, řeknu Kladno nebo Zlín, tak je to vlastně precedens pro spoustu dalších kaus, protože oni to dělali přes kopírák a podle mě by do toho měla nastoupit jak policie, nejenom jako soudy a podobně, jak policie, tak samozřejmě by se tím měl zabývat parlament České republiky, protože ta voda je strategická surovina, úplně stejně jako plyn, elektřina, voda, teplo. Bez toho prostě ten stát, pokud tohleto s tím se kšeftuje, místo toho, aby to sloužilo těm, kdo to platí, tak na rovinu nežijeme v demokracii, ale žijeme v nějakém koncernistánu. Takže
Jaké je řešení? Krátce, stručně, jasně. Kdybyste byl premiérem České republiky. Upravit legislativu, obrátit se na soudy, doložit policii, co se tady spáchalo, předložit rozsudky a trvat na vrácení toho, co se neoprávněně vyvedlo na cizince zpět. Zbytek za rozumnou cenu koupit nebo změnit legislativu tak, aby to za rozumnou cenu prodali. Tečka. Milý Radku Novotný, já vám děkuju jménem občanů České republiky za to, co jste vykonal a děkuju zároveň za rozhovor. A s vámi, vážení diváci, se těším na další pokračování u cyklu O čem se mlčí.